Ahoj, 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 zdravím vás, Krafa, u dalšího dílu našeho dobrodružství z Better Survivalu. Já právě jsem v baráku, který, jak vidíte ze sklepa, se už rozrůstá i do prvního patra, nebo přízemí, a dokonce už roste i první patro, protože ten barák bude patrový. Já vám ukážu spíš zvenku, protože vevnitř není moc zajímavý, ale zvenku si myslím, že není úplně špatný. Dokonce si myslím, že se mi docela i poved. Takže takhle zatím vypadá. Takhle teď dělám to na tom prvním patře, pak nějaká střecha bude a takhle, tak uvidíme. No a tamhle vzadu vzniká další malá chajda, do který si pozveme dalšího vesničánka. Tentokrát chci zkusit toho týpka, co chová zvířata, jestli náhodou nebude mít na prodej kůže, protože docela by se mi hodily kůže, potřebuji nějaký item framey udělat a takovýhle věci a celkem by to bylo fajn. Takže to bych chtěl zkusit. Takže barák máme víceméně hotový, ještě by se tam hodily dveře. Je úplně mega obyčejný, vůbec v něm není prostě nic. Jak říkám, já prostě nemám na to teď tolik času a energie, abych všechny baráky stavěl hezký. Snažím se postavit ten můj barák, aby vypadal trošku dobře, a to je zatím všechno. Jinak spoustu věcí z toho Palm Harvestu jde zprocesovat tady v tom presru. A například jsem vyrobil blackberry juice, když se prostě, jak se říká, jak je pres český, lis, když se slisuje blackberry. Mám tady cooking oil, ten dokonce myslím, že vzniká z víc produktů. Apple juice, to je samozřejmě z jabka, to není úplně věc Palm Harvestu, ale jako prostě jabka. A pak tam z toho vzniká, mám tady docela dost grind bait, prostě jako zrnková návnada, a tu dáme do pasti, já si vezmu mrkev, mám hlad, a už nějaký masa jsem z pasti vyndaval. Už máme nějaký, myslím, že tam byly kuřata a králíci, ale teď jsem tam nevím, jakou dával, myslím, že veggie tam byla teď kompast. A tyhle to ještě jsem nepoužil, tak uvidíme, co tam bude. Jo, já jsem chtěl vzít dveře a ještě si uděláme pozvánku. Dveře tady určitě mám, vezmeme si třeba sprusový. A hele, počkej, co tady dělají ty torčky. A uděláme pozvánku, takže na pozvánku budu potřebovat jedno pírko, jeden inksák a papír. Já myslím, že papír jsem někde mezi nějakým bordelem měl. Tak, super. Takže uděláme jednu pozvánku. Hodíme ji do schránky, aby nám přišel vesničánek. Další. A z toho uděláme teda chovatele nějakých zvířat, tak. Jinak tadyhle prostě pěstuju stromy, teď jsem zasadil takový ten můj klasický blok. Jsem strašně zvědavý, až to pokácím sekirou, co se stane, vzhledem k tomu, že tady je ten mod na to padání stromů. Tak. Takže tady máme chajdu, velice ubohou, ale zatím mi stačí na to, aby tady žil v tom nějaký týpek. Jdeme se kouknout na tu past. Se podívat na past, jak to vypadá, co tam bude a nebude. Tak ukaž. Hele, tak tady jsou ledry na to, na tohle. A to bylo veggie, myslím. Spoustu kuřat. Kost. A teď tam dáme teda tu grain. Nebo jak se to čte, grain. Takže uvidíme, co se chytne na to. Jak jsou na tom včelky? Včelky jsou na tom tak, že jsou mrtví. Takže si uděláme si nový včelky. Tak. Šup.
Jinak, co se týče těch svíček, i někdo to tam psal dobře pod video, na oficiálních stránkách Pams Harvestu je napsáno, že svíčky bohužel nefungujou, že by měly svítit a že by měly svítit, ale nefungujou, že to je bug, že to funguje s Dynamic Lightningem, mně to nefunguje, vidíte, že Dynamic Light mám za play, ale svíčky mi stejně nesvítějí. Každopádně doufejme, že se jim to podaří opravit někdy v brzký době a že vyjde update a já pak updatenu ten mod a bude to snad v pořádku. Tak, napiju se a jdeme si vyzvednout dopis od vesničana. Ale to je nějaký potvory. Pojď, skeletone. Ty máš ještě nějak hodně životů, kamaráde. Pojď, pavoučku. Tak, díky. Tak, máme tady dopis. Paráda. Tracy. Tak Tracy, já tě zdravím, ahoj. Pojď, následuj mě, já tě dovedu do tvýho novýho baráku. Moc se ti asi líbit nebude, je takový hodně obyčejný. Musíme to tady obejít, bacha, tady je díra, tak do ní nespadni. Ty tam stejně budeš padat, co? Tak. Dokonce tady máš i kytičky, podívej. Baráku. Tak, stop following me, set home here. Miluje svůj nový dům, tak to je super. No a teďkom, já bych teda Tracy chtěl upgradenout na... Jo, nejdřív musíme udělat upgrade na farmáře, na písanta. Tak já si jdu, udělám kovovou tu motiku. Nemám u sebe železo, nemám. Tak musíme do baráku. Uděláme motiku a... Vezmu peníze. To jsem nevěděl, že můžu dělat shift, right click a ono mi to... Nevím, čemu je to dobrý. Jo, můžu tam dávat upgradey, ale to můžu i klikáním na to. Ježišmarja. Pojď sem. Jak se berou celý staky? Jo, takhle. A tu motiku, počkej, dáme včely, včela, co ještě ze včel, nic. Máme tady maso, to je všechno. Máme dvě kůže a rabití kůže, kam dávám kůže? Asi sem, já myslím, že žádný právě vůbec teď nemám. Žádný nemám, takže počkej, potřebuju dvě železa. Já si ty železa vezmu sebou, určitě budu potřeba vyrobit i nějaký další nástroj, se vsadím, že budu chtít upgradenout na chovatele dobytka. Tak, jdeme na to. Šupky dupky. Tak, Tracy. Už si jdu pro tebe. Kde seš? Támhle. Čau. Pojď sem. Tebe se, žádný trade, z tebe se stane písant. Dostaneš tohle. Teď nevím, hele, počkej, kolik mám, 64, 64 a 8. Vrátí mi to ty peníze? Jo, 52 vrátilo. Tak, a teďkom tebe můžu udělat orchidist, rancher, take care of animals. Takže já to potřebuji bucket, nůžky a silver coin. Takže vyrobíme jeden bucket, jedny nůžky a silver coin. Tady máme bankéře, kde se schovává tadyhle. Čau. Potřebuju silver coin. To tam jenom jeden, že jo? Tak rancher je levnější než rybář. Tak, Tracy, pojď sem. Upgrade. Rancher. Kyblík, nůžky, silver coin, klik. Tak ukaž, co máš. Nic. Rancher je úplně na prd. Má sejra, majonézu, vůl. Ball of vůl, k čemu to je, pro boha. Co s tím můžu dělat? Ukaž.
Usage, žádný. Uhum. Takže to jsou... Takže ty taky neprodáváš žádný věci, které se mi hodí jakoby normálně na to, jo? Majonézu. Jo, buď to za 10, anebo za 5 a jeden vůl. Tak jo, fajn, děkuju. To mi hodně pomohlo. Takže tady kůže nevzniknou. Dobře, díky moc. Fajn. Nejsem příliš spokojený. Ty vesničení dělají věci jenom sami pro sebe. A z těchto těch věcí já pak budu asi předpokládám moc vyrobit nějaký další věci s nějakým dalším vesničanem. Chicken, feather. Nic moc. Tak, dobře. Já určitě budu chtít si udělat nějaký cobblestoneový cesty. Uděláme cestu, aby vedla k baráku. Uděláme cestu, aby vedla k brankéři. A budu pokračovat na baráku asi teďkom. Nemám momentálně žádný větší plány, protože ten barák by si chtěl dodělat. Už by se to opravdu hodilo. Tak, hodíme peníze na zpátek. Co tady máme za věci, které už tady... A nějaký dropy. Dropy. No tohle s tímhle nevím, co udělám. To dáme do nějaký bordel česty. A... Já teda... Už tady bude střecha, jo, na tomhle patře samozřejmě. A přemýšlím, že asi tady takhle bude štít a tady bude střecha. Pravděpodobně tu střechu udělám z nějakého dřeva, asi ze světlého dřeva, jako jsou tady ty dvě střechy. No doškou nebo tohle to ze slámy to na to dávat nebudu. Jako chtěl bych nějakou střechu z nějakého střechového materiálu, ale to tady bohužel, když se koukneme... Na schody, jaký jsou tady. Možná bychom mohli zkusit udělat schody z tohohle. To vypadá celkem zajímavě. To vypadá jako střešní krytina. Takovej, nebo... Toto už je takový moc cihlový. Ale to není úplně špatný. To by šlo. Tohle ten materiál se občas dá najít. To by možná mohla být hezká střecha, čověče. Co? Já myslím, že by to vůbec nebylo špatný. Já u sebe nemám ty. U sebe nemám tyhle ty tmavý logy, abych to tam mohl postavit. Samozřejmě ještě asi nebudou všude okna, ještě nevím, jak to bude vypadat. Zatím to nechám takhle, abych se mohl rozhodnout. Tady jsem si udělal balkónek. Malej. Abych se mohl rozlížet po svém království, jak prosperuje. Tady vesničení chodí a čumějí. No ty tam moc nechoď, ty díře. No ještě jsem tam dal ten plot, koukám, ty jo. Jdeme zkusit, to mě hrozně zajímá, jak to dopadne, jdeme zkusit pokácet ty stromy tímhletím modem, jestli to jako, no prostě co to udělá, jsem hrozně zvědavý. Máme tam nějaký velký cripple strom mezi tím, tak schválně jo. Nic? Tak tohle toto vůbec neumí udělat. Myslíš, že když to takhle vysekám, že tam nechám jeden kmen? A pak ho pokácím, takže to spadne všechno. A škoda, čekal jsem, že to udělá prostě mega pád. Ale ono to neudělalo mega nic. Asi to tam mají naprogramovaný, že to umí třeba jenom jedno kmenový, anebo maximálně dvakrát dva kmeny. Že když je to větší, tak to prostě nezafunguje. Ale tak za chvíli, jo, sleduj, tak co teď? Jo! Oh yes, kámo. Wow. Jsem chycen v pasti z listí. To
Tak skutečně, jak to nechal ty... tak to je hustý, tak to je hustý. Takže skutečně to funguje jenom na úzký kmeny. Ale schodilo mi to dolů všechno, takže je to bezva. Že ani i když mám takhle tu blokovou farmu, tak že si nemusím dělat starosti s creeper stromama, protože mi prostě takhle krásně napadají dolů. Já teda tohleto dřevo teď jsem pěstoval primárně, protože jsem myslel, že budu dělat tu střechu dřevěnou, že to bude z toho světlýho dřeva, což asi nakonec teda nedopadne a budeme tu střechu dělat nejsou to tyhle ty, ale ještě jsou menší. A já bych mohl možná zkusit si vyrobit jich pár a hodit to tam jen tak jako zkusmo, jak to bude vypadat. Já se vyspím, nemáme noc zbytečně. Čup, spinkej, tak. Kučíme dolů, tu modrou věc určitě mám. Jo, já jsem ale z tý udělal už kosky. Ale já si myslím, že ty kosky jdou předělat zpátky. Možná, že nejdou. Schody, jdou z nich udělat halfbloky jdou přijat zpátky na to. Takže... bohužel nejdou. Můžeš oni jdou předělat na ty, jo. Aha, počkej, jak se dělají ty hladký z toho? A takhle, 8, tak to já neudělám. Počkej, nejdou čizlovat, ale myslím, že ne, že tyhle ty nemají podporu čizlu, nemají. Dobře, tak to nevyzkouším, protože můžeme zkusit fialový nebo zelený. Zelená střecha by mohla být zajímavá. WTF. OK, omlouvám se za ten zvuk. Jako by se nic nestalo. Hele, máme tyhle a z těhle se udělají tyhle a z těhle udělám schody. Tak. Myslíte, že by bylo zajímavý mít... že by bylo zajímavý mít zelený schody? Zelenou střechu? Počkej, tadyhle si uděláme někde. V les. Zkusíme. To je. Tam nepo... Jau. Tak počkej, ono to nepůjde. Já musím udělat lešení. A na to nemám. A to nemám dost kostiček. Hlíny. Nic, udělám prostě takhle jenom. Funguj. Děláš srandu, ne? Hej. Ale to stačí. Na to, abych se kouknul, jak to vypadá, mi to stačí. Nebudu se s tím teď párat. Já bych si již tak postavil lešení. Musíme se jenom kouknout, prostě jak to vypadá. Jak ta kombinace vypadá. Kouknu se také z dálky. To by možná nevypadalo úplně špatně, čověče. Ta zelená. Tenhle materiál se dá najít celkem v pohodě, ten je prostě normálně po světě se celkem generuje, třeba tadyhle je ten modrej, ten zelený třeba je tamhle dole v tom. Takže to by mohlo být úplně v pohodě, hele. Vidíš, tady je hromada, je tady prostě nějakej, takže nakopat by se ho určitě mohl.
Je tady i ten modrej. A člověče, nebylo to špatný, to vypadá fakt hezky, hele. Že tady ty Earthworks máme, to jo, docela zajímavý bloky to přidává. I takhle jako do světa. No, čili na tomhle teď budu dělat. Dostal jsem tip, že zvířata nejlíp se voděj domů pomocí lasa nebo lana. Problém je, že nemám slime ball, abych ho vyrobil. Takže budu muset někde zkusit sehnat slima. Myslím, že mám někde že jsem někde objevil bažinu. Takže by se mohl jít do bažiny, zkusit ulovit slima, abych si mohl vyrobit lano, dovést domů nějaký zvířata, asi krávy. Momentálně si myslím, že by se mi nejvíc hodili, protože z kráv bych měl mlíko a kůže samozřejmě, který potřebuju. To by mohl být jeden z úkolů. Ty vesničani mě začínají štvát. Potřebuji už nějakého vesničana, který bude něco vyrábět. Protože mám zatím hromadu vesničanů, který produkují mně naprosto zbytečné věci. Myslel jsem si, že budu prodávat i klasické Minecrafty věci, ale oni prostě mají jenom svoje. Myslím, že je tam nějaký vesničan, co vyrábí nábytek. Pokud si, když se kouknu na... Počkej. Jak se to jmenuje, Village. Tak jsou tady nějaký nábytky, ty nemají recepty, ty bude vyrábět prostě nějaký vesničan. Buildbox. Nevím, co je Buildbox. Small, medium a large. Zajímavý. Nějaký stoly, židle. Jsou tady docela hezký koberce. Jsou tady nějaký... Tohle předpokládám, že budou nějaký ozdobný ty kytky. Bych mohl si vyzkoušet v kreativu. Dělají tady totemy, to je třeba zajímavý. Fire totem, že potvory, které jsou v okolí, tak začnou hořet. Páca zajímavě. Reset scroll. Downgrade villager. Wow. Dismiss scroll. Permanently remove villager. Mají tady nějaký... svoje i zbraně a takovýhle věci a armory, wooden chestplate a nějaký svoje jídlo. Takže to oni budou umět vyrábět. Ale škoda, že prostě neumí prodávat v obyčejný Minecrafty věci. To by se mi hodilo asi momentálně víc. Možná, že třeba za nějakou dobu, až mě tohle přestane bavit, takže bychom udělali druhou verzi od peku a zkusíme, protože existují nějaký další vesnický módy, třeba takovej s takovýma settlerama jakoby, a ty jako skutečně pracujou. Tě musíte dávat materiál a oni stavějí baráky a dělají věci. Hele, počkej, Peridot, já jsem zrovna jeden potřeboval, tyjo, a já ho mám tady v dole. Protože jsem si chtěl udělat peridotový blok. Jak mám takový ten blok nad dveřma, ne? Že vždycky ty dveře jsou, že jo, nižší než to dvojkový okno. Tak jsem si tam dal takový ten ozdobný kámen, ale chtěl jsem si dát ten peridotový blok, protože myslím, že vypadá docela hezky. Tady dám světlo, aby se mi to něco nespavlo. A měl jsem 8 peridotů, nebo mám 8 peridotů. Jsem si říkal, ježišmarja, mě chybí jeden. A já ho mám tady v dole na podlaze, ne. Tady je to docela dost, koukám. Nestěžuju si. Za chvíli si zničím Diamond Pickaxe. Mohl jsem si taky udělat to Enchanting. Jo, a na Enchanting taky vlastně, já jsem na to vlastně uvažoval, na Enchanting taky potřebuju krávy, protože potřebuju kůže na knížky. Myslím, že jinak kniha tady nejde něčím jiným vyrobit, že jo. Book. Jo, klasicky jenom
tři papíry a kůže. Tak, abych se tady úplně nezabil. Schody jsem si stále ještě neudělal do dolu. Já tam jako zase tak moc nechodím do dolu, no. Přidal by sem, a taky do druhé verze asi až, dal by sem tam mod na nějaký baťohy, Baggins, myslím, se teď jmenuje ten aktuální, který existuje, ty se dělají z vlny a tyček, ty základní baťohy. A uvažuji jako, že by tam bylo i v té druhé verzi toho modpacku, že by tam byly ten mod s... na ty nástroje, s tou smeltery, teď mi to vypadlo, jak se to jmenuje, tyjo. Tak dobře, co já teď chci udělat? Jo, ten peridot, ale ještě předtím si vyházím sem tady ty slaty, tohle. Mám tady u sebe nějaký dřevěný věci, které teď nepotřebuju. Mám tady ten peridot a tady mám 8 dalších, čili už budu moc udělat blok. Ale vidíš, že mi palce zajímavě. Bych ho právě zkusil vyměnit tadyhle za tenhle. Třeba by to... No, nevypadá to moc dobře. OK, nápad to byl. Jistě, jako to byl nápad, ale... Ne, není dobrý. Tak, tohle byl prostě lepší. Takhle. No, takže budu dělat střechu, celý to patro, takže tomu se budu věnovat. Sklízím políčka, budu vyrábět ty, presovat tady věci, aby mi to, protože tak prostě kytkami, když ji vypresuju, něco jde, něco ne, musím si udělat nějaký seznam věcí, které jdou presovat a které nejdou. Ono to bude napsané na stránkách určitě. A abych získával ty do těch pastí, ty bejty na tohle teď nepotřebuju tyhle věci, železo patří do téhle bedny. Mám tady nějaký sklo, hele, to mám taky tady sklo, tak to dáme sem sklo. Peníze a... Počkej, nedával jsem sem cobblestone, ten totiž sem nepatří. Cobblestone patří sem, peníze patří sem a hlína sem. Tak, chili. Chili papričky taky mám, taky je pěstuju. Já se s váma pro dnešek rozloučím, děkuji vám za pozornost. Mějte se hrozně moc hezky, užívejte si života. Já se na vás těším u dalších videí, u našich dobrodružství z Better Survivalu a děkuju vám strašně moc, že jste tady se mnou, mějte se hrozně moc hezky a čauky, ahoj!